Tak, pěkný večer, já vás všechny zdravím a vítám, mávám vám také. Moje jméno je Vašek Štefela a měl bych vám tady říct něco o tom, jak to vypadá na tom KISKu z toho studentského pohledu. Teď jste hodinu poslouchali Petra Škyříka, našeho hlavního šéfa, a on vám řekl něco z toho trošku více akademického pohledu a já a potom Míša Kortyšová se mnou bychom vám měli říct něco o tom, jak to vypadá trošku z toho studentského pohledu. Takže klidně, bez problémů, pište otázky, pokud máte nějaké, které vás napadají, co byste chtěli vědět, slyšet, nebo co by vás zajímalo, klidně to napište, protože možná jste si všimli, že přes celou obrazovku jsem já a nemám tu sebou žádnou prezentaci, takže já to doopravdy budu mít trošku v takovém neformálnějším stylu, přesně tak, jak mě to tady na KISKu učí. Takže pokud máte rovnou nějaký dotaz, bez problémů ho napište do chatu a já jednou za čas se tam podívám a případně rovnou zodpovím. Vidím, že tam někdo něco píše, takže schválně, jestli se objeví hned něco na začátek, čím bychom měli začít. Ale nikdo už nepíše, tak to zase nevadí. Tak možná na začátek něco o tom, proč třeba ten KISK jít. Nevím, zda už jste rozhodnutí nebo ne, nebo třeba přemýšlíte, jestli jít sem k nám nebo na nějakou jinou školu. Tak bych zmínil to, že na KISKu je to jiné než na ostatních jiných oborech, protože přece jenom se tady k vám všichni chovají víc přátelsky, máte tady široké možnosti, protože pokud budete studovat například anglistiku, tak se budete celé studium věnovat jenom té dané angličtině a je jasné, jak asi bude pokračovat ten váš profesní vývoj. Tady na tom KISKu je to takové trošku více doširoka otevřené a vlastně nic se vám nezavírá, žádné cesty, ale spíš naopak se vám ty možnosti rozšiřují, protože já sám jsem zjistil, že těch věcí, co se dá následně dělat, je velká spousta a dokonce i když jsem původně šel studovat informační studia a říkával jsem, že studuju informační studia knihovnictví, že jsem za to knihovnictví trochu styděl, tak celé to studium nebo ten první ročník, já jsem tedy studentem druhého ročníku, tak ten první ročník mi trochu ty oči otevřel a zjistil jsem, že ty knihovny nejsou vlastně vůbec špatné. A dokonce jsem i o prázdninách byl v rámci terénního projektu v Moravské zemské knihovně, což mě osobně přišlo naprosto skvělé, že jsem se jako student mohl dostat do druhé největší knihovny v republice. Takže doopravdy se nemusíte bát toho, že v nějakém názvu je knihovnictví a že budete studovat jenom o tom, jak se starat o knížky a jak se knížky v těch knihovnách řadí a tak podobně. Samozřejmě jsou lidé, co to mají rádi a co by chtěli studovat jenom toto, ale i ty si to svoje najdou, protože přece jenom v rámci těch povinně volitelných předmětů, ze kterých si vybíráte, si můžete vybrat přesně to, co vás zajímá. A pokud máte rádi knihovny, tak si vyberete ty předměty, které se zabývají těma knihovnama. A pokud se těm knihovnám chcete více vyhnout, no tak budete jenom na ty povinné předměty a potom se budete věnovat přesně tomu, co vás zajímá. A navíc ještě, jak bylo zmíněno, to prostředí tady je naprosto přátelské, otevřené a podporující. Takže doopravdy, pokud máte vy sami nějaký nápad nebo něco, čemu byste se chtěli věnovat, tak právě u nás, ať už mezi kantory nebo mezi ostatními studenty, najdete širokou podporu. Všichni vás podporují s tím, že pokud máte teda nějaký nápad, záměr, ať už je sebebláznivější nebo skvěle vypadající výzkum, najdete tady nějaké parťáky, kteří vám pomohou s tím, ať už po té studentské stránce, anebo i po té odborné nějaké mentorní stránce, že byste našli někoho, kdo vás trochu povede, nebo kdo vás nasměruje nějakým tím správným směrem. Přece jenom není to tak časté, aby studenti spolu s absolventy a učiteli tvořili dohromady jednu velkou komunitu, se kým se potkávají, ať už v rámci té výuky, anebo i mimo výuku, protože bylo i zmíněno, že těch mimo výukových akcí je velká řada, což bych zmínil tak jako strašnou výhodu, protože se můžete potkávat ať už u vody, na sněhu, nebo v lese. Nevím, jak časté je to na jiných oborech, ale já mám sám vlastní zkušenost ještě ze studia informatiky a tam jsem něco takového, abych šel s vyučujícími večer přenocovat k ohni v zimě na sněhu, to jsem tam nezažil. Zatímco tady s KISKem
je něco bláznivého a navíc to dodá tomu studiu trochu jinakší rozměr. Takže doopravdy komunita a to prostředí je tu naprosto skvělé a podporující. Takže jenom pokud váháte, tak neváhejte a podejte si přihlášku k nám. Tak přijímačky už nastínil Petr Škyřík. Nemusíte toho vůbec bát. Obyčejné testy studijních předpokladů, na které se není potřeba nějak zběsile připravovat, protože se na to stejně naučíte. Nikdy nevíte, na co se vás budou ptát. Jestli je bude zajímat to, zda Monolízu nakreslil Da Vinci, anebo zda 2 plus 2 je 5 nebo ne. Takže vždycky jenom trochu nějaká praxe a trénink to vám pomůže, ale nemusíte se toho vůbec, jestli dokonce i ty percentily nebyly tak vysoké. Přece jenom na práva se člověk musí snažit víc a to číslo musí mít minimálně nad 90, zatímco u nás ta hranice je mnohem nižší. Dále byl zmíněn ten motivační úvodně seznamovací kurz a doktor Škyřík zmiňoval, že to není povinné. Samozřejmě to povinné není, ale já bych rozhodně ho všem doporučil, protože poznáte, o čem ten obor je, ale spíš tak jako zlehka, ale poznáte hlavně, s kým na tom oboru jste. Poznáte svoje spolužáky, poznáte svoje vyučující a zjistíte, co vlastně kolem toho KISKu se objevuje a vyskytuje za lidi. Takže aspoň budete mít představu, co vás během těch následujících 3 let může potkat. A taky se potom objevují hlasy, že ten, kdo na tom motivačním kurzu nebyl, tak o spoustu přišel. Takže doopravdy, pokud byste se k nám do studia zapsali, tak rozhodně vemte motivační kurz jako nějakou svoji první vstupní povinnost, kterou nesmíte promeškat. Bude se vám to určitě hodit. Tak, ta výuka, bylo zmiňováno, že ta výuka je těch povinných předmětů jenom v pátek, což bych vyzvinul jako další výhodu. Přece jenom je to prezenční studium, ale vy na povinné předměty musíte jít jenom jeden den v týdnu. A zbylé 4 dny vám zbývají pro vaše koníčky, zájmy, případně nějaké volitelné předměty, anebo nějakou brigádu. Takže není vůbec žádný problém, abyste skloubili dohromady školu a práci a případně nějaké další své koníčky, protože přece jenom s povinnými předměty se budete potkávat v pátek a ty ostatní volitelné si navolíte podle toho, jak se vám zrovna hodí ta výuka do rozvrhu, anebo ne. A navíc ještě se tam potkáváte s těmi kombinovanými studenty, takže oni od vás nejsou odtržení, mohou vám předávat nějaké své vlastní zkušenosti a zároveň ještě ta výuka se trvá od rána skoro celý den do odpoledne, tak vás zase nutí být společně na jednom místě s těmi vašimi spolužáky a jednoduše máte možnost s nimi navázat nějaký bližší kontakt, protože přece jenom studium se ve větší partě táhne mnohem lépe, vždycky, když máte někoho, na koho se obrátit, kdo vám pomůže, když budete potřebovat. To stejné bylo vidět i tady na těch dotazech v tom chatu, že jste mohli spatřit, že starší studenti se zapojili do chatu pro uchazeče. To je dokonce i příklad toho, že jsem tady já, po mně tu bude Míša, která potom řekne něco o navazujícím magisterském studiu. Koukám, že je tu nějaký dotaz. Se mluvilo o mimoškolních aktivitách a zmiňoval filmový festival. Co dělá film na knihovnictví a jak to funguje? To je právě zase ta zajímavá věc, že se u nás na KISKu kombinuje úplně všechno dohromady, takže člověk si se pak říká, že studuje informační studia a knihovnictví, že si představí jenom ty knihovny a ty knížky, ale to, co se skrývá vedle, to už tak jako uchopitelné není. Ale jelikož byly změněny ty technologie a přeci jenom moderní technologie, ať už to, jak se tady na sebe díváme, nebo respektive vy se díváte na mě, já vás nevidím, ale potom spolu komunikujeme prostřednictvím mobilních telefonů, Facebooku, e-mailu, internetu a tak všeho podobně. A jak se to dostává do častějšího používání, že každý má dneska u sebe chytrý telefon, který umí točit, fotit a dělat všechno možné, tak právě z hlediska toho, že ta technologie nás obklopuje úplně všude, tak
chceme zapojit i to, aby se studenti sami naučili s těmito technologiemi pracovat. A proto třeba právě je tam nějaký ten motiv toho natáčení studentských filmů, aby si to všichni mohli nějakým způsobem osahat a zjistit, jak se něco takového dělá, i když nejsme přímo studenti něčeho takového, jako je filmová věda. Ale to vůbec není žádná překážka, protože máme možnost si tu techniku, tu skvělou techniku, už ty kamery nebo nějaké mikrofony, bez problému zapůjčit a hrát si třeba na ty filmaře, kteří točí nějaké ty obrovské hollywoodské filmy. Tak, potom možná ještě bych chtěl trochu uklidnit obavy z té postupové zkoušky, která byla nastíněna s tím, že ano, je to dáno jako blok po prvním ročníku studia, že se potkáte na první ústní zkoušce s vyučujícími. Ty předchozí zkoušky jsou takové jenom písemné, ale ta postupová, jdete tam osobně se svojí kůží na trh, jdete ukázat, že jste se za ten rok něco naučili a že doopravdy chcete dál pokračovat. Všichni se toho děsí, ale jenom bych jako chtěl zmínit to, že není potřeba, abyste z toho měli nějaké obavy. Že kdo se poctivě připraví v průběhu těch předmětů a bude se učit na ty zkoušky, ať už průběžně, a bude se tomu věnovat, tak rozhodně se není čeho bát. A všiml jsem si, že v diskuzi v chatu se byl dotaz na černou krabičku s otázkami, takzvaný black box, tak určitě i to je jeden z možných nástrojů, který pomůže v přípravách na tu samotnou postupovou zkoušku. Přitom kde jinde se také viděli to, že vám studijní materiály, ať už ten samotný obor nebo studenti, zprostí do nějaké podoby třeba deskové hry. Jo, takže vy můžete jednoduše sedět někde s kamarády, spolužáky a vytáhnout deskovou hru, kterou se zároveň budete připravovat na postupovou zkoušku. Tak dokonce vidím, že v chatu se objevil odkaz na ty filmy, které se můžete prohlédnout, a to jsou ty ukázky toho, co u nás například děláme. Opět teda vyzývám, že pokud by vás něco dalšího zajímalo, klidně napište do chatu. Já tu mám ještě nějaké dva body, které bych chtěl zmínit. A to jsou ještě ty mimoškolní akce, nebo respektive mimoškolní, on to taky zní tak trošku úplně pochybně, ale je to myšleno tím, že se společně, ať už se spolužáky, zaměstnanci KISKu, nebo absolventy a kamarády, nebo dokonce i jenom čistě odborníky z praxe, potkáváme na různých neformálních akcích, ať už je to pravidelné KISK forum, kdy se celá komunita KISKu sleze někde na nějakém místě, kde se společně zabýváme nějakým tématem a je to platforma, která je otevřená pro kohokoliv, takže kdokoliv tam může přijít, vystoupit a představit nějaký svůj projekt, co dělá, koho třeba například potřebuje do týmu a tak podobně. Takže to je jedna možnost, že se všemi můžete potkat a je to právě skvělé v tom, že tam nemáte jenom čistě ty studenty, ale máte tam i ty vyučující a kromě těch vyučujících jsou tam i ti lidé přímo z té samotné praxe. Takže ať už na těchto nebo různých podobných, třeba ta zmiňovaná letní škola, potkáte tam ředitele a pracovníky knihoven, zaměstnance dalších speciálních firem, které by mohly uplatnit ty naše znalosti a oni chtějí vás, my chceme k ním a tak všechno dohromady se to spojí a není to jenom čistě na té univerzitní úrovni, se potkáme někde ve škole na přednášce u předmětu, ale často to bývá i někde úplně mimo univerzitní půdu v nějakém tom restauračním zařízení nebo i někde úplně mimovolně v přírodě u ohně, táboráku a špekáčku. Takže rozhodně tyhle ty akce jsou dalším obrovským plusem celého studia tady u nás. A jenom bych prostě za sebe řekl, že jsem z KISKu naprosto nadšený a to, že jsem se sem přihlásil a studuju tady, tak je pro mě velikým potěšením a kdybych se mohl znovu rozhodnout, tak to udělám znovu. Můj čas pomalu vypršel, takže tu dávám prostor pro vás a pro nějaké vaše další otázky. Pokud vás něco zajímá, co byste chtěli k bakalářskému studiu na oboru informačních studií a knihovnictví vědět,
Takže je tu nějaký prostor pro vás. Vůbec nevím, jestli mě tu ještě někdo poslouchá, nebo jsem všechny unudil, uspal, donutil zavřít to okno. Takže je to na vás, pokud ještě máte něco, co byste chtěli vědět a já jsem neřekl, nebo řekl a měl bych to rozvést, nebo radši nic nerozvádět. Tak máte nějakou ještě minutku, dvě. A pokud nic takového není teď, tak klidně do budoucna můžete se podívat na stránky KISKU www.kisk.cz/kiskuj, což je takový úvodní rozcestník právě pro zájemce o studium u nás. A někde ke konci stránky je diskuzní fórum, kam můžete vložit jakékoliv vaše dotazy, které se týkají studia a KISKU tak obecně. A já, Míša nebo kdokoliv jiný vám na ně napíšeme tu nejlepší odpověď, abyste dostali veškeré informace, které vás zajímají. Takže já tu mám poslední výzvu pro ty, co by se chtěli na něco zeptat. Ale vypadá to, a někdo nám píše. Takže máte poslední chvilku. A děkuji Pavle Kovářové, že vložila do chatu přímo ten odkaz, takže se nemusíte nic pamatovat, zapisovat. Já to nemusím opakovat, jednoduše si to tam najdete a klikněte. No a pokud tedy nejsou žádné dotazy nebo všetečné otázky, které by vás zajímaly, tak já se s vámi loučím. Děkuji za to, že jste mě poslouchali, že jste se dívali. Omlouvám se, že jsem se díval celou dobu na můj obrovský obličej, jsem měl prezentaci, ale Míša Kortyšová, která přijde po mně v 18.30, to napraví. Ta už si prezentaci připravila a ta vám teda poví něco o tom, jak vypadá navazující magisterské studium tady u nás. Tak jo, děkuji vám za pozornost, mějte pěkný zbytek večera a doufám, že se společně na kiskové půdě někdy potkáme. Ahoj. Tak hezký večer. Doufám, že se slyšíme. Vidím, že vás tady je 17 zrovna. Tak třeba někdo přibude, někdo možná odpadne. A vítám vás na posledním webináři dnešního večera. Já jsem Míša Kortyšová, jsem studentkou druhého ročníku magisterského studia na KISKU a dneska jsem tady proto, abych vám něco řekla o magistru na KISKU. A hnedka na začátek řeknu to, co platí pro všechny webináře. Po prezentaci si přečtu vaše otázky nebo komentáře, které můžete nechávat tady v chatu ve webinářové místnosti. A kdybyste měli jakékoliv další otázky potom v průběhu, nebo jste se koukali na webinář z záznamu, tak můžete využít diskuzní fórum, které vám bude, myslím si, v následujícím měsíci určitě dostupné na adrese kisk.cz/kiskuj, kde když trošku zaskrolujete, tak ho tam najdete a my vám tam rádi na ty otázky odpovíme. Takže tak. A jestli můžeme začít, tak já začnu. Tak. Takže já vám povím něco o tom, proč studovat magistra zrovna na KISKU. Vypsala jsem si tady několik bodů, které jsou z mého pohledu klíčové. A můžete si je pročíst, já se je pokusím nějak okomentovat. Myslím si, že studium na KISKU je příležitostí z několika důvodů. Získáte kompetence informačního profesionála, naučíte se pracovat s informacemi na úrovni jednotlivce, služeb nebo organizací. To, co je, myslím si, že charakteristické pro studium na KISKU, je těsné propojení teorie s praxí, ať už je to právě prostřednictvím projektové výuky, a nebo spoluprací s externisty z praxe.
získáte velkou průpravu v takzvaných soft skills, v měkkých dovednostech. A jedna z obrovských výhod studia na KISKu, aspoň z mého pohledu, je právě široká aplikační oblast získaných znalostí a dovedností. V překladu to znamená to, že ať už přicházíte odkudkoliv a směřujete kamkoliv, myslím si, že na KISKu si najdete to svoje a ty získané dovednosti, znalosti budete moct praktikovat, ať už vás to zavane kamkoliv. Takže asi tolik tady k prvnímu slajdu. Posuneme se dál. Proč studovat magistra z na KISKu nesouvisí jenom se studiem a s oborem a s obsahem. Souvisí to i s tím prostředím, které na KISKu panuje. Z mého pohledu a myslím si, že i z pohledu spousta mých spolužáků, je to prostředí velice vstřícné a otevřené, založené na nějaké komunikaci a spolupráci. Myslím si, že KISK je výjimečný v tom, že si tady nepřipadáte jako nějaké anonymní číslo v systému, kde jenom přicházíte na přednášky, odklikáte test a ztratíte se v davu dalších 400 studentů, bez toho, aniž byste potkali během semestru jakéhokoliv vyučujícího. KISK jde naopak jiným směrem, jde směrem ke komunitě, směrem ke sdílení, vzájemné podpoře. A taková častá průpovídka na KISKu bývá, že nic není problém a vlastně těm překážkám, které se vlastně staví před vás, ať už během studia, a nebo na nějaké profesní úrovni, těm překážkám se spíš snažíme společně čelit, než si je vzájemně nějak před sebe klást. Myslím si, že velmi silnou stránkou KISKu je individuální přístup ke studentům. KISK se snaží vycházet hlavně studentům, kteří pracují při studiu, což jsou vlastně všichni. Během loňského roku jsme dělali mezi studenty KISKu takovou malou anketu a vlastně nám z ní vyšlo, že jednak prezenční studenti, tedy ti, kteří jsou na denním studiu, ale i kombinovaní, bez výjimky téměř všichni pracují, ať už na poloviční nebo nějaký částečný úvazek. A ta výuka, tak jak je koncipována, si myslím, že je velmi vstřícná právě k práci při studiu. Neříkám, že to nemá své stinné stránky, že to není náročné, že to není podmíněné nějakou samostatnou prací, individuálním úsilím doma po večerech po práci, ale myslím si, že to prostředí na KISKu je vůči pracujícím studentům velmi, velmi vstřícné. A to, co je ještě klíčové pro KISK jako takový, a co já osobně považuji za velmi silnou stránku, je projektová výuka. O ní už mluvil v předchozím webináři Petr Škyřík a já se k ní ještě během chvíle dostanu. Jak vypadá magistr na KISKu z hlediska struktury předmětů? Je zde nějaký společný základ, po čím si můžete představit určitou sumu předmětů, které musíte všichni absolvovat. A pak jsou zde takzvané odborné předměty, které jsou na KISKu rozděleny do třech profilací a tyto předměty si vlastně můžete vybrat. K těm profilacím se následně ještě dostanu. Takže jsou to nějaký společný základ a potom jsou to odborné předměty. Společný základ, tedy ty předměty, které si musíte splnit během těch dvou let studia, ten společný základ vypadá takto. Pro první, pro druhý ročník vidíte tam předměty jako organizace znalostí, informační chování, informační politika nebo informační vyhledávání. A tyto předměty vlastně pokrývají jádro toho magisterského studia a toho oboru jako takového. Můžeme tam sledovat velké propojení na bakaláře, a ať už se jedná o informační vědu a nebo právě samotné knihovnictví. Ta zkratka, kterou tam vidíte pod prvním ročníkem APLS 1 a 2, to je velmi klíčová věc, dalo by se říct událost v životě studentů magisterského studia a k té se dostanu v zápětí. Co to je?
APLS je aplikační seminář, je to dvousemestrální studentský projekt. Jsou to vlastně dva předměty, jeden vás čeká v prvním semestru, na to navazuje druhý v druhém semestru a podstatou je vlastně projekt. Postavíte se nebo jste postaveni před nějakou designovou výzvu, což si můžete představit jako nějaký problém nebo situaci, kterou lze zlepšit, někomu zpříjemnit, udělat něco užitečnější. To je ta výzva. K tomu vás obklopuje studentský tým, který je většinou složený z pěti, z šesti vašich spolužáků. Získáte mentora z řad vyučujících, který vás vlastně těmi dvěma běhy APLSu bude provázet. No a abyste věděli, jak s tou výzvou naložit, jste vlastně průběžně připravováni na zacházení s designovými metodami, což jsou vlastně nějaké nástroje, přístupy a způsob, jak ten projekt naplánovat, jak ho zrealizovat. A to, co je takové typické pro APLSy a vůbec designové myšlení, nejenom jak ten projekt zrealizovat, ale zároveň být připraven na to, jej iterovat, přizpůsobovat uživateli prostředí a neustále ho vlastně vylepšovat. Pokud se chcete dozvědět víc o APLSech, tak se určitě podívejte na kisk.cz/APLS nebo sledujte hashtag kiskapls. Na tom našem webu, na tom pod tím prvním odkazem, najdete právě projekty z předchozích ročníků a myslím si, že poskytnou velmi dobrou představu o tom, co vás během prvního ročníku čeká. Takže to jsou aplikační semináře. To jsme mluvili o společném základu, teď se teda vrátím zpátky k těm povinně volitelným předmětům, tedy k předmětům, kde si můžete vybrat. Znamená to, že je dán na KISKu pouze nějaký počet těch předmětů, který musíte mít, ale to, jaké předměty si vyberete, je čistě na vás, což aspoň já ze svého pohledu považuji za velmi silnou stránku nejen KISKu, ale vůbec systému Masarykovy univerzity. Takže kromě toho společného základu si vybíráte jeden a více z nabídky praktických předmětů. Ty praktické předměty se na KISKu schovávají pod názvem Jobbox a buď jsou to praxe a stáže, výzkumný seminář, terénní projekt nebo účast na konferencích a pro vás je povinné jeden z nich absolvovat, ale pokud máte chuť, energii, absolvovat jich víc, tak to není vůbec žádný problém. Potom tam jsou odborné předměty, které jsou rozděleny do těch třech profilací. K těm se dostaneme v zápětí. To, co je ještě klíčové při studiu magisterského studia, musíte mít splněnou úroveň B2 nějakého jazyka. Nejčastěji to bývá anglický jazyk. A buď si necháte uznat nějaký certifikát, anebo angličtinu z bakalářského studia, anebo si prostě kdykoliv během těch 2 let zapíšete celouniverzitní předmět, kurz a absolvujete ho a máte splněno. Poslední takovou položkou vedle těch povinně volitelných předmětů jsou volitelné předměty a ty jsou zcela dobrovolné. Je tam opět nějaký určitý počet předmětů, které musíte mít. Ale to, jaké zvolíte, je čistě na vás. Velká výhoda právě systému Masarykovy univerzity je v tom, že si můžete vybrat i předměty z ostatních fakult, z ostatních oborů a můžete tak obohatit to, co studujete na KISKu, nebo prostě jenom chodit na nějaké přednášky, které vás baví a zajímají. Tak, teď jsme se dostali k těm profilacím, tedy k odborným předmětům. Profilaci si můžete představit tak, že je to vlastně nějaký systém na sebe navazujících předmětů, které se vlastně zabývají nějakým společným tématem, anebo se na danou problematiku dívají z nějakého specifického úhlu. Každý z volitelných předmětů je součástí nějaké profilace na magisterském stupni. A tyto profilace jsou design informačních služeb, technologie ve vzdělávání,
a informační a datový management. Trošku k těm profilacím obecně. Vy si můžete vybrat, jestli budete chtít magisterské studium absolvovat s profilací anebo bez ní. Není to něco, do čeho byste se hlásili nebo co byste se někde registrovali. A vlastně to jenom realizujete tím výběrem předmětů během vašeho studia. Pokud chcete absolvovat magisterské studium s profilací, tak si v rámci profilace musíte vybrat a zapsat předměty dva povinné, které jsou v rámci té profilace povinné a vlastně jakoby klíčové a základní, plus čtyři odborné, to je na vás, jakékoliv si vyberete, které vlastně spadají pod tu danou profilaci. A plus potom nakonec, když se dostanete k té nejpříjemnější části vysokoškolského studia, což je diplomová práce, tak to téma vaší diplomové práce by mělo odpovídat právě zaměření dané profilace. A pokud se vám tohle během těch 2 let podaří, tak získáte certifikát o absolvování profilace a myslím si, že i značnou výhodu například při pracovním pohovoru. Znamená to, že jste se specializovali během svého studia a že je nějaká oblast, ve které jste jedineční a ve které jste více zběhlí než těch ostatních. Myslím si, že to je dobrá vizitka a dobrá věc, kterou si z KISKu mimo jiné odnést. Zde bych ráda dodala, že to rozhodnutí, jestli budete studovat s profilací nebo bez, je čistě na vás. Asi hodně záleží na tom, co je pro vás prioritou během toho studia. A myslím si, i když já sama studuju s profilací a studuju právě profilaci design informačních služeb, tak si myslím, že není úplně dobré se uzavírat hnedka od začátku až do konce toho studia s představou, že se věnuji pouze určité profilaci a vynechávám předměty z těch ostatních. A pokud zjistíte, že raději budete mít ten přehled i z ostatních profilací, zajímá vás něco z informačního datového managementu nebo z technologií ve vzdělávání a troška něco třeba z designu informačních služeb, tak se určitě neuzavří do té představy, že se držíte jenom jednoho směru. Ta velká síla KISKu je právě v tom rozptylu těch témat, se kterými se zde můžete setkat. A teď už k jednotlivým profilacím. Tu první, kterou vám představím, je design informačních služeb. Snažila jsem se trošku nějak sformulovat nebo lépe přiblížit to, co se v dané profilaci řeší a sformulovala jsem si tu otázkou. Myslím si, aspoň z mého pohledu, že v profilaci design informačních služeb si můžeme nejčastěji pokládat otázku, jak zařídit, aby uživatel získal informace, které potřebuje, a jestli to jde třeba jinak, anebo lépe. Setkáte se tam s takovými věcmi, jako je navrhování, zavádění a hodnocení inovací. Design informačních služeb je zaměřený na uživatele. Setkáte se tam s principy designu služeb, ale taky třeba s webdesignem, s marketingem a to, co je součástí každého projektu a neodmyslitelnou součástí designu informačních služeb je také schopnost řídit projekty, plánovat projekty a samozřejmě týmová spolupráce. To vpravo, co vidíte, tak je vlastně výběr několika předmětů, které do té profilace spadají. A ty první dva předměty, service design a design a inovace, jsou vlastně v rámci té profilace povinné, pokud se rozhodnete tou cestou jít. Dole vlevo je kontaktní osoba na profilaci. Každá profilace má nějakého svého, dalo by se říct, koordinátora, tedy vyučujícího z KISKu, který zajišťuje ten chod profilace, stavbu předmětů, zajišťuje externí vyučující a je to taky člověk, na kterého se právě můžete obrátit a cokoliv, co se týče té jeho profilace, specializace, s ním konzultovat. Takže tolik design informačních služeb. Další profilací jsou technologie ve vzdělávání a zde si klademe otázku, jak proměňují informační technologie vzdělávání a jak využít potenciál informačních technologií ve vzdělávacím procesu.
Zde se potkávají tedy dva aspekty. Jeden je technologie a druhý je vzdělávání. Pokud jste fandové do celoživotního a všeživotního učení, pokud vás baví ten vzdělávací proces někam posouvat, rozvíjet, není lepší profilace než tahle, kterou byste měli absolvovat. Setkáte se zde se vzděláváním v informační společnosti, právě se zaměřením na přínosy, ale i omezení informačních technologií. A klíčová pro vás, stejně jako pro vaše spolužáky, ale v této profilaci víc než jinde, bude například informační gramotnost. Po pravé straně opět vidíte nějaké vybrané předměty a ty první dva, design vzdělávacího procesu a vzdělávací technologie, jsou opět ty povinné pro profilaci. Kontaktní osobou pro tuto profilaci je Pavla Kovářová a kdyby vás cokoliv zajímalo k této profilaci, tak určitě můžete kontaktovat právě jí, není povolanějšího člověka, který by vám na ty otázky odpověděl. A poslední profilací je profilace informační a datový management a k tomu patří otázka, jak vytěžit z dat informace, které potřebujeme, jak je získat, analyzovat a interpretovat. Zde jsou klíčové vyhledávání, organizování a interpretace dat, popřípadě jejich prezentace různému publiku. Ať už je to uživatel, ať už je to organizace, kterou vlastně těmi daty a těmi informacemi podpoříte například v jejím rozhodovacím procesu. Setkáte se s nástroji pro správu a analýzu dat a tak. Po pravé straně opět vidíte vybrané předměty a první dva nástroje a metody datové analytiky a teoretické základy, pardon, projektování informačních systémů jsou ty dva klíčové předměty, které musíte mít splněné v rámci profilace informační a datový management. Kontaktní osobou pro tuto profilaci je Honza Martínek a i on je pro vás tím člověkem, na kterého se můžete obracet s dotazy ohledně této profilace. Co tedy všechny profilace a obecně vlastně studium na KISKu spojuje, jsou podle mého názoru tyto čtyři body. Je to práce s daty, popřípadě informacemi, je to designové myšlení, týmová spolupráce a projektová výuka. U té projektové výuky bych se zastavila. Je to něco, o čem už jsme tady dnes večer mluvili. Z mého pohledu je projektová výuka to, co KISK dělá tak specifickým. Samozřejmě, že se zde potkáte s teoretickými frontálními přednáškami, které si občas musíte prostě odsedět, ale ve velké většině předmětů se setkáte právě s projekty. Je to výborná zkušenost. A podstatou projektové výuky je právě to, že se vzděláváme a učíme na základě zkušeností. Řešíme konkrétní problémy v týmu a to, že řešíme právě projekt, znamená, že máme nějaký plán. Že máme nějaký plán, nějakou představu o tom, jak ta věc má vypadat, k čemu směřujeme. Máme nějaké metody, se kterými vlastně zacházíme. Nějakým způsobem o dané věci přemýšlíme, myslíme na uživatele nebo organizaci. Zde vlastně narážím právě na designové myšlení a máme nějakou podporu od vyučujících a ve chvíli, kdy ten projekt je hotov, tak jsme schopni ho vypustit do terénu a zkoušet, jestli to, co jsme navrhli, to, co, s čím jsme přišli, tak jestli skutečně funguje. Právě nejenom zde v té projektové výuce se setkává ta teorie s praxí, ale velkou silou KISKu je intenzivní spolupráce s externími vyučujícími, kteří jsou sami kapacity v tom, co dělají ve svém oboru. I proto je KISK oslovuje a velmi rád s nimi spolupracuje. A pro nás, pro studenty, je to vždycky velký přínos a velká škola,
protože externí vyučující s námi právě sdílejí své autentické zkušenosti a mnohaleté zkušenosti ze svého oboru. A není lepší způsob, jak proniknout do určitého tématu a nebo se něco naučit, než právě tou zkušeností a sdílením s lidmi, které ty zkušenosti mají větší. Takže jsou to, znova jenom zopakuji, práce s daty, designové myšlení, týmová spolupráce a projektová výuka. Už jsme skoro na konci. Tady bych ráda jenom otevřela kapitolu, která je s Chiskem spjata. A to znamená, že to je to, že Chisk nejsou jen přednášky. Chisk je obklopen velmi širokou a intenzivní komunitou, která se vztahuje k různým tématům, které se na Chisku řeší. A tou komunitou můžeme myslet nejen oborovou a odbornou komunitu, ale můžeme tu komunitu vnímat i jako nějakou záchytnou síť, která vám vlastně velice zpříjemní a usnadní ten průchod tím studiem. Nikdy se nebudete úplně připadat, že na to jste sami a zároveň, a to bych ráda zdůraznila, pokud na to chcete být sami, tak vás do žádných aktivit a podílení se na společných projektech mimo studium nikdo nenutí. Je to čistě na vás, je to vaše rozhodnutí. Myslím si, že je to něco, co vás může obohatit, nemůže vám to ublížit, ale ne každý je úplně ten typ člověka, že by rád sdílel, seznamoval se spoustou lidí a chodil na společné akce. Takže je to čistě na vás. Ta síla Kisku je v tom, že vám tu možnost vždycky dává a ty dveře jsou vždy otevřené. Takže na Kisku probíhá spousta oborových i komunitních akcí. Konferencí, jsou to všechno věci nebo akce, které buď vycházejí přímo z dílny Kisku, anebo jsou obklopeny právě tou komunitou Kisku. Z těch konferencí bych ráda zmínila například DataConf, který právě vychází ze specializace informační a datový management. A podívejte se na stránky DataConfu. Určitě to stojí za to a je to akce, kterou stojí za to navštívit, zvlášť pokud máte o tuhletu profilaci zájem. Konference, která vychází z další specializace, ze specializace designu informačních služeb, konference LibDesign, která loni v září absolvovala svůj první ročník v Praze, si myslím, že je zase skvělým úvodem a skvělým prostředím, kde nasát kontakty, informace a zajímavé zkušenosti v oblasti designu informačních služeb. Takže to je třeba ke konferencím. Pokud vás zajímají nějaké oborové komunitní akce, tak se určitě koukněte na náš web kisk.cz/kalendář a tam najdete aktuální kalendář, uvidíte, co se zrovna odehrává. A po pravé straně najdete seznam pravidelných akcí, které se buď na Kisku, anebo pod taktovkou Kisku odehrávají. Mám tady ještě vypsanou speciální věc, a to je letní škola Kisku. O té už mluvil Petr Škyřík dneska. Je to týden na táboře u rybníka a je to výborná akce, kde celý týden jste v intenzivním kontaktu právě s komunitou, která vzniká, rozrůstá se kolem Kisku a je to takové příjemné zakončení semestru a nakopnutí do další práce. Je to něco, co by vás nemělo minout. Letní škola Kisku určitě stojí za to. Potom bych chtěla ještě říct něco málo o věcech, které na Kisku vznikají z iniciativ studentů anebo vyučujících a může se zdát, že s oborem mají pramálo společného, ale aspoň z mého pohledu tomu tak není. Ty zkratky KKČ a KPČ znamenají klub kritického čtení a klub pomalého čtení a je na tom strašně dobře vidět, že cokoliv, co vás zajímá a nejste na to sami, nějakým způsobem to souvisí s naším oborem.
velmi pravděpodobně získáte tu podporu od KISKu, abyste ty věci realizovali a abyste k tomu přitáhli i svoje spolužáky. Takže třeba klub kritického čtení a klub pomalého čtení jsou věci, které se týkají čtení. Můžete buď chodit rozvíjet své kritické myšlení, anebo si potichu chodit číst do seminárky spolu s dalšími lidmi. A cílem těchto akcí není nic jiného, než sdílet s lidmi vlastní postřehy, přemýšlet, diskutovat a zažívat to vysokoškolské studium ještě z trošku jiného úhlu. Poslední akce, na kterou bych vás ráda osobně pozvala, je KISK Forum. Už o něm mluvil Vašek přede mnou. Je to studentská akce, kde se vlastně potkávají studenti s vyučujícími, ale i s lidmi z jiných oborů nebo s lidmi z praxe. Potkáváme se jednou za měsíc a je to velmi neformální a otevřená událost. První KISK Forum tohoto semestru se bude konat 25. února. A pokud byste na něj chtěli dorazit, tak určitě sledujte web KISKu a prostě přijďte. Nebudete se tam muset nikde prokazovat, že třeba ještě nejste studenti KISKu a můžete vlastně ochutnat tu atmosféru KISKové komunity, můžete se tam setkat s vyučujícími a cokoliv se zeptat. KISK Forum, kdybych měla doporučit jednu jedinou věc, která by vás neměla minout, alespoň v následujícím semestru, jako potenciální uchazeče o studium na KISKu, tak to je právě ta věc, KISK Forum. No a jak tedy na KISK? Pokud byste měli zájem a pokud byste to chtěli zkusit, anebo jste naopak pevně přesvědčeni, že KISK by asi mohl být tím pravým pro vás, no tak si neváhejte podat přihlášku a pak už prostě jenom přijďte na přijímací pohovor, který se bude odehrávat v prostorách KISKu někdy v červnu 2016. Většinou to bývá v polovině měsíce po státních závěrečných zkouškách, ale ten termín přesný se samozřejmě dozvíte, pokud si podáte přihlášku. Jak podat přihlášku ke studiu a jak se třeba na ten přijímací pohovor připravit, to zjistíte na našem webu pod sekcí Magisterské studium a určitě tam najdete aktuální informace. Na závěr pár takových kontaktních míst. První z nich je určitě web KISKu. Je krásný, je naplněný spousta informacemi, spousta lidmi, událostmi a stojí za to mu věnovat několik minut a proklikat si ho. Takže určitě koukněte na kisk.cz. Než se pustíte na web, protože všichni jsou dneska na Facebooku, skočte na web, zadejte si kisk a přihlašte si kisk stránku mezi své oblíbené. My tam fungujeme celkem dobře a pravidelně a dozvíte se tam o věcech, které se aktuálně dějí, o zajímavostech, které by vás neměly minout. A třeba, když budete chtít přijít na KISK Forum, tak tam se dozvíte, kdy přesně bude a kam máte dorazit. No a pokud budete mít ještě nějaké další dotazy, tak se můžete obrátit právě na ústřední mozek KISKu, sekretářku Alžbětu Strnadovou. Napsala jsem vám zde i e-mail na ní a je to člověk, který vám poradí s nějakými organizačními věcmi a určitě se nebojte jí napsat. Po případě se prostě na KISK stavte a my se o vás postaráme. A poslední věcí, která by vás neměla minout, tak je diskuzní fórum. Pro vás klíčová webová stránka na KISKu je kisk.cz/kiskuj a tam najdete diskuzní fórum, kde můžete v následujícím měsíci pokládat své dotazy. My vám na ně rádi odpovíme. Buď to budu já, Vašek, anebo Pavla Kovářová, po případě jiný vyučující z KISKu. Takže tam směřujte své dotazy. Opakuji znovu, pokud se díváte na tento webinář ze záznamu, tak to je to místo, kam ty dotazy směřovat.
Tak, to byl poslední slide. Kdyby jste měli jakékoliv dotazy, třeba na mě, jako na studentku druhého ročníku magisterského studia, tak můžete napsat i mě osobně na můj e-mail. A pokud máte jakékoliv dotazy, tak teď je ta chvíle, kdy s nimi můžete přijít a napsat je tady vpravo, nebo aspoň já mám vpravo chat, kde očekávám vaše otázky. A přizvu k sobě ještě Vaška, který před chvilkou měl webinář bakalářský. A kdybyste měli jakékoliv otázky, tak právě teď je ta chvíle, kde je položit a my vám na ně odpovíme. Ahoj, Vašku. Ahoj Míšo, ahoj všichni. Ahoj. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, protože jsem se vůbec nedívala do svých poznámek, ale snad jsem řekla aspoň nějaké základní informace a vy jste se u toho třeba dobře navečeřili. Jo, Míša toho řekla spoustu a řekla všechno a na nic nezapomněla. Dobře. Ještě jsem si tady k sobě vzala nějaké pomocníky, než třeba položíte nějaké otázky, pokud nějaké budou. A dneska tu padla taková hezká poznámka, že od bakaláře na KISKu k magistru na KISKu od začátku do konce je to jako od CIPka k HCDčku. Tohle to jsou třeba velmi zajímavé publikace, které by vás neměly minout. Pokud se třeba budete chystat na přijímací pohovor na magistra, tak tohle je věc, která vás bude provázet celým studiem, celým prvním ročníkem. Je to krásné čtivé a na webu KISKu je to dokonce v PDF-ku. A tohle je něco, co vás krásně uvede do oboru. A je to taková bible knihovnictví KISKu, informace, komunikace a myšlení od Jiřího Cejpka. Takže už tady s námi byly i ty autority. A my se těšíme na nějaké případné dotazy, pokud vás něco dalšího zajímá. A je vás tady spousta, já vidím 14 lidí, tak neříkejte mi, že se nikdo nezvládnul odhlásit akorát. A Mára píše. Už nepíše. Už nepíše. Doufám, že jsme ho nevyděsili. Mára píše. Pokud není nějaký serióznější dotaz, dvojtečka. Někde jsem slyšel, že KISK člověka změní k nepoznání. Je to pravda? Tak teď nevím, jestli mám odpovědět seriózně nebo neseriózně. No, určitě změní. Určitě změní. Já bych dokonce řekla, a to myslím teďka úplně zcela seriózně, že jedním ze základních principů, se kterým se potkáte na KISKu, je právě změna a jak se s ní vyrovnávat. A získáte na KISKu potřebné kompetence, dovednosti a nástroje k tomu, jak ve světě, který se neustále mění, jak v něm obstát, což si myslím, že je naprosto skvělá příprava do jakékoliv práce a do jakéhokoliv prostředí. Takže ano, KISK vás skutečně změní. Ale jestli je to přímo k nepoznání, zas tak moc asi ne. Já Lidi myslím, vás poznají. ano. Myslím, že se k vám i hlásí, jakože někdo potom se, jakože by se třeba přestali vaši kamarádi s váma bavit kvůli tomu, že jste na KISKu, tak to se asi úplně neděje. I když jako občas si někdo dělá srandu, že jo? A to už jsem zmiňoval já, že si všichni myslí, že se učíme, jak se utírají knížky a tak podobně. Ale není to nic hrozného, co by se nedalo přežít. Tak. Nějaký seriózní a nebo neseriózní dotaz. Děkujeme Márovi, že to A zachránil, aspoň s jednou otázkou. klidně může Mára napsat i další neseriózní dotaz, anebo i kdokoliv jiný. Nemusíte se vůbec bát, že tady nějakou chvilku vydržíme. Lha, Lea nám píše, zdravíme Leu. To je napínavý. To můžu na takový ty starší doby, kdy třeba dlouho trvalo, než se něco načetlo, takže člověk jako viděl, jak se to jako nahrává, nahrává, nahrává a čeká, co přijde. Tak podobně si přijdu teď. Čekáme, že Lá píše. A jsme na tati, co tam píše. Tak pojď, Leo.
Kdybychom byli znovu v maturitním ročníku a hlásili se na VŠ, jestli bychom volili stejně. No tak já jsem se v maturitním ročníku hlásil úplně někam jinam a na KISK jsem se dostal až jako na druhou volbu. Ale nevím, jestli je to, co to mělo být, že jsem zjistil, jak to funguje někde jinde a jak to funguje na KISKu, že si toho KISKu teď víc vážím nebo si ho víc užívám. A jestli by to vypadalo úplně stejně, kdybych se hned po maturitě hlásil třeba na KISK. To jsou přesně ty věci, které člověk neví. To se prostě neví, no. Ale určitě myslím si, že nelituju a nikdy litovat nebudu to, že jsem KISK našla, nebo že si KISK našel mě a že ho studuju a doufám, že úspěšně dostuduju. A pokud bych po maturitním ročníku volila stejně nebo jinak, možná, že bych volila tak, že bych si KISK zvolila jako první obor, který bych vystudovala, protože já mám taky bakaláře z jiného studia než z KISKu. Jo, jako já bych řekl něco stejně podobného jako Míša. Přece jenom není to nic, čeho bych litoval, ba naopak, když jsem loni zhodnocoval nějaký svůj dosavadní život a rok a tak, tak jsem došel k tomu, že vlastně to, že jsem se přihlásil na KISK, tak bylo jedno z těch skvělých rozhodnutí, které jsem udělal. Takže rozhodně toho nelituju, udělal bych to znovu. Honza. Honza nám píše. Ty tak nevím. No a jinak bychom teda zrovna na sebe asi mohli prozradit, že ty jsi vystudoval, nevystudoval, vystudoval. A Informatiku. já jsem religionista. Takže vidíte, že se tady potkávají různé druhy lidí. Je to pravda, no. A ani jeden z nás se nebojí počítačů. A ani jeden z nás nemá problém s technologiemi na KISKu. Ale opak zase já jako trošku víc zaměřený do té techniky, tak se nebojím ani toho humanitního, co se tam v KISKu dělá. Že ano, točit videa jako domácí úkol, dělat infografiky jako domácí úkol, bylo to super, ale napsat seminární práci, bylo to taky fajn. Tak Honza stále píše. Tak pojď, Honzo. Přemýšlím, jestli je ještě něco, co bychom mohli říct a A neřekli. Honza opravdu napsal něco dlouhého. Tak, zajímalo by mě, jak se na KISKu přistupuje k těm více teoretickým předmětům, jako je například kognitivní psychologie. Slyším, že jsi vystudovaná religionistka, což je zajímavé, děkuju, jelikož religionistika, pokud se nepletu, na MUNI hodně vychází z výzkumu lidské kognice. Takže, jak zní otázka? Přistupuje k více teoretickým příkladům kognitivní psychologie. No, teď mě hlavou jako proběhlo pár men z KISKu, který by vám na tohle téma mohl říct mnohem víc než já. Což asi není to, co chcete slyšet. A přesně netuším, nebo úplně přesně nevím, k čemu ta otázka směřuje. Ale jestli KISK vychází nebo zachází s nějakým výzkumem, tak musím říct, že Ano. ano. Ať už to jsou právě výzkumné semináře, a nebo práce na diplomové práci závěrečné. A celý vlastně proces, když mluvíme o designovém myšlení nebo o projektech, tak vždycky vycházejí nebo jsou podpořeny nějakým podrobným a náročným, někdy více, někdy méně výzkumem, ať už kvantitativním nebo kvalitativním. A myslím si, že zvlášť v tom magisterském stupni, v takových předmětech, jako je například informační chování, je výzkum vlastně nezbytnou součástí toho, co se v těch předmětech probírá a co vlastně potom podpoří tu práci na těch konkrétních projektech. Zároveň s tím musím říct, že
výzkumu je na kysku pořád málo. A že jsou tady takové tendence a všichni vlastně doufáme, že budou nějakým způsobem i vyslyšeny na té výzkumné části trošku přidat a dát a podpořit studenty v nějakém výzkumném úsilí. Ale ty možnosti tu jsou, ale KISK jako takový je zaměřen spíš na to propojování těch teoretických poznatků s praxí a spíš jde do těch zkušeností, než že by zavíral studenty do laboratoří a tak. Já jako nevím, jestli bych měl k tomu něco dodat, protože si nedokážu představit právě přesně, co nebo kam ta otázka měla mířit. Jakože rozhodně se KISK nějakých takových teoretických předmětů nebojí, protože i součástí toho studia jsou povinné teoretické předměty, kde se člověk nějakou teorií doopravdy musí zabývat. A jinak, pokud tam v tom dotazu zaznívá konkrétně kognitivní psychologie, tak si myslím, že vás určitě bude zajímat něco, co se jmenuje Humelab. A zkuste si to zadat do vyhledávače a podívat se. Je to něco, co s tímto velmi souvisí a co je teďka aktuální novinkou na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. A v čem máme taky trochu prsty. Tak, píše Lea. No a pokud jako než napíše Lea, tak já třeba trochu přiblížím ten Humelab, co Míša nakousla, tak to je právě ta laboratoř, které teda zmiňovala, že přímo nemáme. Není pod Kiskem, ale je pod jinou složkou Filozofické fakulty. A to je právě ta laboratoř, kde jsou schované ty divné přístroje, na kterých se můžou dělat různé pokusy a výzkumy. Jsou tam věci například na sledování pohybu oka. Takže to zařízení zjišťuje, kam přesně se díváte, nebo jak se pohybujete v prostoru, nebo je tam nějaké zařízení, které zjišťuje, jak moc reagujete na bolest a různé takové další zajímavé vychytávky, k kterým i jako my studenti můžeme mít přístup, pokud bychom přišli s nějakým zajímavým nápadem, jak toto zařízení využít. To, co se na KISKu děje, tak je ty témata, na které zde narážíme a to, co řešíme, tak vlastně vychází z toho, co tady je, na co jsou tady kapacity, ať už lidské, finanční, časové. A vždycky zároveň s tím platí, že pokud se objeví nějaké intenzivní tendence nebo nějaké podněty k tomu rozvíjet nějakou další oblast, jako by bylo třeba užší propojení s kognitivní psychologií, tak aspoň z mého pohledu si myslím, že takovéhle iniciativy jsou právě vítány a často vycházejí právě i z pozice třeba vyučujících nebo KISKu jako nějaké strategické rozhodnutí. Ale ta cesta těm studentům tam nikdy není uzavřena. Spíš právě ještě naopak, cesta je otevřená a dostane se podpory. Tak, Alea píše, a troufnu si říct, že asi poslední dotaz. Lea píše, lze někde na stránkách KISKu najít něco jako doporučený studijní plán? Lze. Lze. Podle toho, co si představujete pod doporučeným studijním plánem, jestli si pod tím představujete to, co to skutečně má být, anebo tu funkci, kterou má doporučený studijní plán splňovat. Na KISKu, na webu KISKu, v sekci studium, kde je průběh a povinnosti studia, najdete vlastně strukturu studia, ať už bakalářského nebo magisterského. A najdete tam vlastně vždycky i nějaký jako rozvrh a harmonogram pro daný semestr. Doporučený studijní plán jako takový najdete v ISU, v informačním systému Masarykovy univerzity, do kterého se vlastně dostanete potom po přijímacích zkouškách, ale najdete ho i na webu, kde je k tomu taková, právě v té sekci průběh a povinnosti, je i takový formulář, kde si vlastně vyberete, co jste za ročník a podíváte se na předměty, které studujete, jestli jako zapadají do té struktury, to, co se po vás chce. Ale
ve smyslu doporučený studijní plán, jakože to, co je nutné vystudovat a v jakém pořadí, jakože některé předměty musíte mít v prváku, některé ve druháku, tak myslím si, že KISK je v tomhletom velmi flexibilní a víc benevolentnější. Tam je doporučeno zapsat si nějaké předměty Ačkové, buď v prváku, nebo ve druháku, nebo v nějakém semestru. A ty předměty jsou většinou omezeny takzvanými prerekvizitami. To znamená, že u některých předmětů můžete najít podmínku, že si ten předmět můžete zapsat, ale jenom za té podmínky, že jste absolvovali nějaký, na který vlastně ten daný předmět navazuje. A tímhletím způsobem vlastně je ošetřeno, že přicházíte už do toho předmětu nebo do toho kurzu s nějakými nabitými znalostmi, které jsou jako nutnou podmínkou pro to, abyste ten daný kurz zvládli. Ale doporučený studijní plán v tom, že by bylo fixně dané, které předměty kdy musíte vystudovat, tak to se zvlášť těch volitelných předmětů netýká. Ty povinné předměty jsou právě ošetřeny těmi prerekvizitami a jediné, co je povinné zapsat si v konkrétním semestru, tak jsou vždycky pro semináře k diplomovým pracím a v magisterském stupni jsou to právě potom ty aplikační semináře, kde je jakoby povinné si zapsat aplikační seminář 1 hned v prvním semestru. Já zase třeba za toho bakaláře ještě bych doplnil, že je rozepsaná ta struktura, kdy přesně byste si ten předmět měli zapsat. A je to asi dobré se toho držet, protože zároveň potom, když se toho doporučeného plánu držíte, tak do těch předmětů chodíte s těmi spolužáky všichni najednou. A pak se nestane to, že vám něco chybí a že pak se třeba v dalším roce se nějaké další naší předměty vám budou překrývat. Takže se počítá s těmi předměty pro celý ten ročník a je podle toho dělání a uspůsobení rozvrh. Takže to opravdu je to potom jenom čistě jako to doporučení. No, slíbili jsme, že to byla poslední otázka. Navíc se Tak. vypadá, že už nám nikdo ani nepíše. Lidi ubývají, odcházejí. To je dobře, už je pozdě večer. Tak my doufáme, že jsme vám předali nějaké aspoň základní informace, které jsme vám předat měli, že to pro vás bylo aspoň trošku zajímavé koukat se na nás. Že se dozvěděli aspoň něco, co vás trochu zajímalo. A když se nepotkáme v diskuzním fóru, na stránce kisk.cz/kiskuj, kde vám právě my budeme odpovídat na otázky, tak se potkáme třeba v našich e-mailových schránkách, kam nám taky můžete psát, anebo se potkáme třeba v září, až budete na Kisku s náma. Tak Tak jo. jo, tak děkujem a hezký večer. Hezký večer.